Letošní ročník festivalu Brno buď láska nese heslo Cizímu se učte a svého se nezříkejte. Snažili jsme se propojovat českou a ukrajinskou kulturu na různých úrovních. Bylo skvělé, že jsme festival mohli zahájit výstavou fotek Karla Cudlina v Kaznici. A tyto fotky právě ukazovaly cestu Ukrajiny po nezávislosti. Zároveň jsme představili během festivalu nádherný ukrajinský hudební nástroj bandura a byl tak uskutečněný koncert v sálu Milosrdných bratří Volodymyrem Vojtem, který za náma přijel z Kyjeva. Viděli jsme také jarmark, během kterého jsme propojovali folklor český a ukrajinský, současnou hudbu českou a ukrajinskou. A také bych chtěla ještě zmínit, že jsme udělali krásný živý obraz, kde jsme propojili právě národní kroje z Moravy a národní kroje napříč z regiony Ukrajiny. A jsem velmi ráda, že tento festival se stává každým rokem populárnější a populárnější a věřím, že i do budoucna budeme moci propojovat, spojovat se a rozumět si právě na té kulturní úrovni a také i na té lidské. Láska je umění, láska je jediný řešení, láska je jeden whisky tanec. Já mám rád festival Brno buď láska, je skvělý projekt, který pomáhá pohloubit porozumění mezi ukrajinským a českým národami a také vzájemně se poznáváme, to je skvělá věc, protože tam je to slovíčko láska, to je opravdu podstata našeho přátelství, takže musíme se milovat navzájem a všechno bude v pořádku. Sláva Ukrajině! Festival Brno buď láska je neuvěřitelně důležitý a to hlavně v tom ukázat Čechům, co to znamená ukrajinská kultura, ale taky ukázat Ukrajincům tady v Brně, kteří tady hledají nový domov, že mají kam jít a ne jako na návštěvu návštěvníci, ale jako sousedé. Tenhle festival jsem si strašně moc užila. Bylo pro mě fakt zajímavý se oblíct do ukrajinského kroje. A je to super zkušenost, jsem ráda, že jsem tady mohla být, bylo to fajn. Přišel jsem na to, zodpověděl otázku, našel jsem zlato, vyměním ho za lásku. Našel jsem fortunu, chodící na velkou cenu.